Do Brna se sjeli stovky starostů, primátorů a dalších politiků ODS. Diskutovali o klíčových tématech komunální politiky. Občanští demokraté zde mimo jiné představili svůj návrh řešení rozpočtového určení daní. ODS odmítá vizi ministra financí Miroslava Kalouska z TOP 09, aby vesnice a menší města dostaly přidáno na úkor Prahy, Brna, Ostravy a Plzně. Chceme jít touto cestou, já jsem přesvědčen, že nikoliv. Je to cesta rozeštvávání lidí, cesta zvyšování závistí a zášti, cesta, která rozděluje tuto společnost a my jsme občanští demokraté a proto touto cestou nepůjdeme. Návrh ministerstva financí staví proti sobě ta velká města vůči těm malým obcím, o což my nechceme usilovat. ODSka akceptuje tu základní myšlenku, že je potřeba posílit ty malé obce, že je nutné vyrovnat rozdíly, které jsou mezi těmi obcemi, ale ne tak, že bude těm, co mají víc, brát a dávat to těm, co mají míň. Kdyby to bylo schváleno, Praha přijde o 2,2 miliardy korun. Občanští demokraté přicházejí s vlastním návrhem řešení. Rozpočty obcí mají výrazně posílit, ale ne na úkor největších českých měst. Ty totiž ze svého rozpočtu častokrát budují i stavby celostátního významu, například silniční obchvaty. Ty naše návrhy, ty hlavní principy, které navrhujeme, jsou posílit rozpočty obcí a měst o 14,5 miliardy. To je o miliardu víc, než je návrh starostů nezávislých. Ovšem bez toho, že bychom brali 4 největším městům. To znamená, je naším společným úkolem najít 13 miliard, buď z národních dotačních titulů, v této chvíli už ministr financí identifikoval 7, případně snížit další provozní výdaje státu, případně upravit podíl obcí směrem nahoru na celkovém objemu sdílených daní. Toto rozdělit s tím, že primárně, především mají být zvýšeny příjmy obcí od 500 do 10 tisíc a posléze do 20 tisíc obyvatel. Tam by měl přijít hlavní objem těchto prostředků. Varianta, se kterou ODS přichází, je varianta velmi vyvážená. Závěry toho dnešního dne jsou pro Prahu víc než akceptovatelné. Děkuji. Rozpočtové určení daní je aktuálním předmětem sporů ve vládní koalici. Premiér Petr Nečas dodává, že ODS je připravena dodržet koaliční smlouvu i vládní programové prohlášení. Zástupci ODS proto chtějí změnu normy projednat rychle ke spokojenosti velkých i malých měst. Chceme se dohodnout, nalezneme kompromisní řešení, pomůžeme obcím mezi 2 až 10 tisíci obyvateli, aby se jejich příjmy zvýšily. Víme, že jim musíme pomoci. Víme, že v tomto případě musíme způsobit kroky, které povedou k tomu, že jejich příjmy se zvýší. To je správné a my také touto cestou půjdeme. Ale není pravda, že musíme jít cestou, že napřed někomu vezmeme, abychom to dali těm, kteří jsou podle nás potřební. Neděláme to ani v daňovém systému, nebudeme to dělat ani v rozpočtovém určení daní.